Dnes si ukážeme první dojmy z nového updateu ve Forza Horizon 5. Mým plánem bude určitě projít nové Jordan auto, jak vypadá Hide and Seek update, jakou vizáž dostal nový stadion a pokusíme se najít sochu detektiva. A možná pro vás překvapivě dojdeme k zajímavému závěru. Takže doufám, že vás video bude bavit až do konce a s touto příležitostí, že se na mě díváte, bych vás ještě rád pozval na náš Discord, kde bych rád během pár dní vyhlásil určité události, které bychom tam pravidelně dělali. Jednalo by se asi převážně o nějaké ježdění, kde bychom dávali třeba pravidelný pátky odpoledne a mohli bychom si společně zajezdit, protože vím, jaký je to problém najít v závodních hrách někdy kamarády. Tak to by bylo tak nějak všechno k tomuhle a jdeme na to. Takže první ukázkovou věcí tohoto updateu je nový Jordan auto, který jsme mohli najít v složce Můj Horizon, Centrum zpráv. A tady v dárcích jsme si mohli vyzvednout právě tento Chevrolet z roku 69, Camaro, který je šmrncnutý s Jordanem. Auto vypadá zatím naprosto dokonale, za mě je to super autíčko. Dokonce, jak vidíte, tak stojí na zlatých značkách, což znamená, že auto je ve Forza edici a bude lehce potuněné. Dosahuje přesně výkonnostní třídy A800, to je ta linie, a my se pojďme podívat na jeho specifika. Co se týče jeho výkonu, tak má 525 koní, je poháněn 6.2 osmiválcem a to je kurňa velký motor. Ono tam nic jiného nepatří. 1500 kg, tuna a půl, to je docela málo na takovouhle obří Ameriku. Ono to bude, když se podíváme potom dovnitř, tak ono je to docela dost osekaný, vystužený a vybraný. A ještě posledním charakteristickým ukazatelem je 660 Nm krouták. To je taky kurňa hodně. Tak a teď bych se aspoň ve fotorežimu doufám podíval trošku do interiéru, tak fotorežimem to nepůjde, tak se normálně podíváme kamerově dovnitř. Jo, máme udělaný Sparko volant, ten nám bude zajišťovat skvělý jízdní vlastnosti, aby jsme dokázali držet pořádně volant. Jinak interiér je super, akorát prostě máme trošku seknutý krk, takže se nemůžu podívat dolů nahoru. Takhle si ho ještě ukážem to auto, stojí na zlatých rávcích, to se mi taky hodně líbí. Dokonce máme i speciální pneumatiky, který si neobujete na žádný jiný auto. A značky Jordana samozřejmě nesmí chybět. Vejfuky z boku. Super autíčko. Takže tohle je fajn. A určitě si ho jděte vyzvednout, jestli jste to ještě neudělali. Protože tohle je sběratelský kus. Tak, ještě bych se rád pozastavil nad tuningem toho nového Jordana auta. Jestli náhodou tu nemáme nějakou specialitu, ale bohužel, můžeme z toho udělat akorát čtyřkolku, anebo to vykompresorovat, takže nic. Žádný bodykit, nic takového tady není. Takže to je docela škoda. Koukneme na to, jo, normálně vzorek si měnit můžeme, to je jasný, ale tak je to možná škoda si tam na to měnit kola i ten vzorek, protože je to takový speciální samo pro sebe. I když zlatý kola bychom mohli udělat jakýkoliv jiný. Tuning skoro žádnej, akorát výkonnostně se budete dobře bavit. Ale jako já bych to možná netunil, protože máte to přesně na ty Ačkový závody, které se vám můžou hodit přesně do těch festivalových seznamů, kde budete mít omezení na Ačkový auta, tak se vám bude hodit, protože je vytuněný od Forzy a to většinou bývá fakt dobrý. Další a největší položkou tohoto updateu je Hide and Seek, já už se k němu blížím a musíme si taky ukázat první dojmy z něho, protože já už jsem pár her hrál, a byl jsem z toho ze začátku trošku skeptik, protože mě to jako hodně až nebavilo. Nicméně po pár hrách, kdy už jako jsem trošku pochytal ty základy toho, zrovna jsem narazil na první hry, kdy to byla fakt nuda, protože jsme nějak jako nemohli vůbec najít toho, co se nám schovával. Nicméně časem potom to byly lepší a lepší kola a až jsem si to jako užíval, takže to jsem jako dost rád. A přece jenom, abych vám tady nemluvil o tom, že vlastně jakoby nic nevím, tak jsem si to prostě chtěl zahrát, abych měl nějakou pointu k věci. Tak, ono nás to zase hodilo do lobíčka, kde už čekají lidi taky na to, aby jsme si zahráli. A ani jednou se mi ještě nepodařilo, abych byl... Přesně tohle, abych byl. No tak to uvidíme aspoň hezky z druhého pohledu. Tak já si vezmu... Co bych si mohl vzít? Nenápadnýho Mercedesa? To bych asi mohl. A dáme si to do nenápadný barvy, to je docela důležitý, jo. Dáme si tu NPC barvu, protože... Jo, je to takhle v Junta Chantu Shoutou. Tohle město je asi nejhorší mapa. Ono máte na výběr ze 3-4 map, kam vás to hodí a jezdíte. Je to teda, pokud jste neviděli ty moje reelska, nebo to nevíte z nějakého jiného zdroje, tak se jedná o dva týmy, kdy jeden je skrývač, to jsem zrovna já, a ten je jeden, a proti němu jezdí hledači.
a pojďme se podívat na to, jak to vypadá z pohledu toho, když utíkáme. Tak, hledačů jinak 5. Je dobrý, že já je vidím na mapě, protože oni mě ne. Oni mají takový jenom kruh, díky kterému se snaží mě najít a ukazuje jim to jako směr. Nicméně my se teď musíme skrýt aspoň před první vlnou, kdy na nás najíždějí. Vidíte, že už mají aspoň směr jako danej, že vidí, ty vole, že vidí aspoň kudy jedu. Já se teď pokusím tady nějak úplně jako nezrakvit, jenže oni už mě vidějí, ty vole. Nebo ještě mě možná nespatřili, ale to už nebude moc dlouho trvat. Jak je ještě tma, tak svítím, ty jo, a to není moc dobrý. Jinak samozřejmě je to vždycky za různýho počasí, což je taky docela někdy hustý. Hodněkrát jsem hrál v mlze, to je potom zajímavý pro toho, co se schovává, a vidíte, že už jsem docela v obklíčení, no to je docela blbý. A má ještě silnější auta k tomu všemu. Ne, že bych si stěžovat, ale už jsem za ně hrál taky. Tak já to musím teda strhnout tady mezi nima, protože... Musíme konec pro následování. To vypadá, že jsem neviditelný teď pro ně. Takže zkusíme hezky odjet. Zkusíme jim trošku odjet. Tak. Tam naproti nám byl zrovna jiný hráč, takže musíme od nich. Co tady, můžu to strhnout dolů? Výborně. Výborně, další strom do sbírky, ty vole. Ale dobrý, teď jsme jim trošku upáchli, ale není žádný zázrak tohle auto, no. Ale tak zkusíme tohleto, jo. Musíme jet takhle v konvoji, schválně, mě zajímá, jestli to funguje. Tady před náma je úplně totožný Mercedes. Já vám říkal, beru Mercedesa, protože to je NPCčkářský auto. Do prdele! Ale přejel mě, spek. No nic, tak tohle nefunguje, vážení, to nedělejte. No a už se jim, hele, už se jim sbírá ten... No nic, tak já je zlomím. Teďkon jste viděli, že já jim prostě můžu dát konec pro následování, to je moje abilitka. Abych je tím zpomalil a zároveň se zneviditelnil. Takže vidíte tamhle u těch dvou zrovna, že jsem jim jakoby vypnul motor, nebo... Ono to udělá hodně razantní zpomalení pro ně. Na nějaký ten čas. Dobrý. Dobrý. Ale tohle to hodně dobře fungovalo. To já můžu používat furt. No, nedořekl jsem to, že vlastně dole mi prochází ty banery, kde oni mají ten banner detekce, to je ten vlevo, ten růžovej. Ten se jim plní postupně, jak mě vždycky označí a jezdí se mnou, tak to je pro ně to, že mě chytají. A nebo případně potom ještě je ten můj, to je ten průběh práce skrývače, a to si zjistíme za 18 vteřin, až bude konec toho prvního kola hledání. Kdybych já měl už dojíždět do nějakých konkrétních destinací na mapě, abych zvítězil, abych jim ujel. Tak, 3, 2, 1. Pic. No a teď se potřebuju dostat v odsadě 1,5 km na druhou stranu, kdy oni už tam ale na mě čekají, no tak to nevím úplně. Každopádně tahle mapa není vůbec dobrá v tomhletom směru, protože je úplně na hovňous. Když vy se dostanete do tady těch tunelů, tak nemáte jak odsaď ujet. Já to prostě projedu. Mně je to jedno. Já se neptám, hoši. Ježíš, to je srajda. Ty kráso, ten Mercedes to nejede, to je koráb. Dobrý, to se docela povedlo, ten týpek za mnou mě nedojede, protože je zlomený. A my můžeme jít dál. Jo, tam už člověk nějaký čeká na to, že já tam přijedu. To je docela nějaký taktik. Tak to zkusíme vůbec, ne? To by bylo asi lepší. Že ono okolo toho města to není žádný zázrak, ono vždycky narazíte na nějakou zeď blbou, takže... Ale dobrý, hele. Jo. Jo. Dělnou okol toho města to není žádný zázrak, ono vždycky narazíte na nějakou zeď blbou, takže... Ne. Už jo. A je to. Tak paráda. No nic, dáme si ještě jednu hru. A doufejme, že nám vyjde práce toho druhého týmu. Je fajn, že jsem hrál poprvý skrývače a hned jsem to vyhrál, to je super, protože posledně, podle mých statistik, co byl náš tým, tak většinu toho skrývače jsme dostali. Hele, máme dokonce klasicky s novým updatem, je tady taky
tady ten markový systém, kdy získáváte různý ocenění. Jinak ty hry jsou, jak vidíte, docela svižný. Není to žádná pakárna, že by to bylo nějak zdlouhavý. Je super, že ta zóna, ve které jezdíme, je omezená naproti eliminátorovi ze začátku. Tam musíme hrát na celou mapu a je to docela dost blbý v tomhletom. Ale tady je to dost fajn. Tak a jsme hledači, paráda. Ukážeme si to ještě z druhého pohledu. Zase máme na výběr pár aut. Já, co jsem si tak vychytal, tak bych spíš bral offroadáky, protože ono většinu času fakt budete jezdit někde v offroadu, anebo aspoň ať je to čtyřkola. Jo, tak já si třeba vezmu toho Evolutiona, protože to bude takový kompromis ve všem. Čtyřkolka do offroadu dost dobrý, na asfaltu žádná tragédie. Zase to vezmu do nenápadný barvy. Jako hledač to nepotřebujete, ale tak on vás třeba neuvidí v nějakých případech, což se hodí. Tohle je jedna z lepších map určitě, protože můžete jezdit po pláži, jak se vám zachce. To je za mě super. A jdem. Jinak, jako hledač mám abilitku také, a to je označení skrývače. To vidíme tamhle. Jako jsem měl předtím u toho skrývače, kdy jsem jezdil, to, že jsem mohl napadat ty svoje protivníky, tak tady mám to, že ho hezky označím pro celý tým a sbíráme tím body právě do té detekce. Jinak teď vidíte, jak se mi zvětšuje ten kurzor toho hledání. To je právě to, že jsem se přiblížil k tomu hráči a on už je označený od někoho jiného. Podívejte, tak ho taky označíme. A jdem a použil na mě tu abilitku, takže teď jedu na plný výkon a jak vidíte, tak nejedu na plný výkon. Za 10 vteřin budu schopný jet rychleji. A mám vyplay dokonce i ten radar, takže já vlastně netuším kam jel, ale jedu za klukama, protože hádám, že jedu správně za čuchem. Tak a jedem. Jinak kurzor je docela furt velký, takže on tady bude někde v uličkách, jak právě peláší oni. Zkusíme mu trošku nadjet, protože to vypadá, že jede přesně tímhle směrem a teď ho tady někde uvidíme, výborně. A jedem do něj. Tamhle ho krásně vidíme a už mám 25% hledání. Haló? Jo, já jsem se zase v ožidlu. Jo, dobrý. Ještě, že mě týpek úplně skrouhnul krouťák, abych neprotáčel. Ach jo. No, tak teď víme asi kulový kam jel. Tamhle někam do lesa nejspíš. Ale furt tady někde je. Tak snad pan v lampu ho má. Nemá. Někam nám zdrhnul. Jinak jak vidíte, tak tyhle auta jedou daleko líp, takže to je v tom fajn a už ho zase označil. Já mám tuhle hru takovou auru, tyhle, že jsem takový podržtaška jenom v tom hledání, že to nikdy nenajdu já. Hele, tady je. Máme ho, označíme. Ty vole, to je buzík. Uhni. Výborně. Tak si jeď, kámo. Už jsme na 50% hledání, to bychom mohli zvládnout. Za minutu a půl teprve dostane tu koncovou aktivitu, dojezd do toho cíle, takže to by ještě možná stačilo. Jestli mě teďkon oči nepálili, tak jsem viděl, že zatočil doprava. Jo, vypadá to, že jo, tady ho pežoťák pronásleduje. Ale někde tu furt je. Kolega se... A, tady je! On se tu snaží schovávat, no jo, blbesek. Tak ho trošku tady potlačíme. To je mu... Furt ho vidíme, i když je neviditelný. Vždycky, když máme to plný kolečko, tak je blbý, že nám neukáže přesný směr, ale na druhou stranu víme, že tady někde bude. A v lese to je v pytli. A vidíme ho. No jo, kamaráde. Já se musím přiblížit úplně co nejblíž, protože abych ho označil v tom svém okruhu. Tak to byl dobrý zkus tohle. Ty vole, on už jde do toho cíle, no to je v pytli. Ten ho nevzal. Výborně. No tak ten jde do cíle. Zahrál to dobře. Ale hra dobrá. Tak a poslední důležitou věcí, která tady je, a kterou bych rád zmínil, je předělaný festival. To znamená tady ten areál vedle nás. A pojedeme se podívat, co tam je za bordel. Každopádně ještě víte určitě, že přidali nová auta, ale ty si zatím úplně neukážeme, protože jsme na začátku série. A mohl bych vám ukázat v podstatě jedno nebo dvě auta z těch novejch, takže to zatím dělat nebudem, ale tak to si sami pak když tak určitě jako vyjezdíte a zjistíte si, co je to zač. Nicméně my teďko musíme taky projet tenhle stadion.
Rovnou najedeme nahoru. Koukneme na to. Takže mělo by to být ve stylu Bludiště. Uvidíme, jak vysoko se dostaneme s fotorežimem, tak to je teda nádhera. Takže takovýhle nějaký Bludiště to tady je. A mohla by to být taky docela sranda, co se týče různých srazíků, co? To bychom mohli udělat na Discordu, co myslíte? Skryt si minimapu a nahánět se tady, to by možná bylo dobrý. Jo, jako člověk jsem použil rampu, paráda. Tak, a jdem se podívat teda do útrop. Tamhle to mě hodně zajímá, co to je, to žlutý. To vypadá jak nějaký driftovací parkoviště. A výborně, už jsem se sem dostal. Byla to docela pakárna a vyjedem si nahoru pěkně. Protože tohle by mohlo být zajímavé, co to tam nás čeká nahoře. Trošku driftem. A jsme tu. No tak jako nějakým stylem by to tu šlo. Dokonce jsem splnil výzvu festivalního seznamu. No a tady by byly hezký fotky určitě taky. Tak, koukneme na to ještě takhle ze zhora. Jo, takže takovýhle pěkný areál s toho udělali. To je moc fajn za mě. Super. Tak a ještě poslední věcí jsem vám chtěl ukázat samozřejmě našeho bludišťáka. Pana detektiva. Měl by se nám tady nacházet v tady té nejdražší destinaci, kterou si můžete koupit, hotel Castillo. A už ho tady vidíme, tak to je pan Benzínka. Je to součástí fotovýzvy. Koukněte na něj, to je fešák. No a jo. A po čepicí, tak ho vyfotíme rovnou. Tak. A jsou teda rozmístěni po mapě takhle. No a to by bylo tak nějak souhrně všechno k tomuhle updateu. Já vás ještě jednou poprosím, jestli byste se nechtěli připojit na ten Discord, určitě přijďte, když tak se při nejhorším odpojíte, kdyby to pro vás nebylo. Budu tam chtít mít nějaký ty pravidelný srazíky a věřím tomu, že by to třeba hodně lidí z vás ocenilo. Tak a jak bych teďkon zhodnotil ten update? Za mě je to zase jeden z těch lepších, který tady byly přidaný, protože ono co si budem, těch updateů tolik nevychází, když nebudeme počítat měsíční sezóny a s tím příchod nových aut. Ale jinak právě bohužel nic nového nebylo přidáváno a tohle to se mi docela dost líbí a jsem rád, že tu hru to zase trošku obzvláštní a udělá z ní trošku aktuálnější kus zase, kdy můžeme dělat nějaké další věci, které nás tady budou bavit. Tak a já moc díky za váš čas a i když to nerad dělám, tak se můžete jít klidně podívat do popisku a všechno to prohledejte, určitě tam najdete i ten odkaz na Discord, případně na další věci, které by vás mohly po mně zajímat. Tak jo, mějte se krásně a hlavně nebůrejte.